před diváky a oni se můžou ptát, on odpovídá. No a tam prostě oni na mě okamžitě začali řvát, že to děláme, že to nebyla okupace, že to jsou nahraný záběry a tady ty věci. A já jsem chvilku jako to nechápal, jsem jako nevěděl, co myslí, že třeba tam dochází k nějaký, tam byla překladatelka, no myslel jsem, že třeba něco, já jsem to vůbec nerozuměl. Jo. Že to je omyl. Že to je omyl. Jako já na tohle, těžko se mi to říká, jako služba vlasti, já mám pocit, že musíme být hlavně všichni autentický vůči sobě. Případně vůči našim blízkým, jo. A tam mám prostě takový, jako mám pocit, že když přijde válka, tak chlapi mají bránit vlast, prostě tak to je. A já teda tady bych jako hodně se za ně pral, protože si myslím, že jsem našel výsek našich dějin a konkrétní osobnosti, které jsou v tomhle výseku nespochybnitelný hrdinové. Přihlaste se prosím k odběru našeho kanálu a pomozte nám rozvíjet komunitu Magnoli. Čím více odběratelů budeme mít na platformě YouTube, tím více se dostaneme k divákům, jako jste vy. A tím více lidí bude mít z našeho obsahu užitek. Vítejte u dalšího dílu série podcastů Magnoli Universe, kam si zveme zajímavé a inspirativní osobnosti. Já jsem Tonda Parma a dnes je mým hostem filmový režisér, scénárista a herec Jiří Mádl. Ahoj, Jirko. Čau, Tondo. Já se usmívám. Já jsem záměrně začal filmovým režisérem, ne protože teď zrovna prožíváš takový jako velký období, ale protože v době, když jsme se poznali, to bylo v době, kdy ty si přemlouval bábu a dětka, aby nevolili komunisty. Tak dávno. No jasně. A my jsme s kamarády měnili politiky a vlastně se sešly ty občanské aktivity. Tak většinu z nás jako nenapadlo, že se z tebe jednou stane filmový režisér. A jak se posuneš. A já jsem zmínil i ten občanský aktivismus proto, protože ty teď slavíš úspěch a k tomu ti blahopřejeme s filmem Vlny. A vlastně my, co jsme generačně starší než ty, tak samozřejmě tam ten občanský aktivismus vidíme a já jsem si všiml, že vlastně v mediálních výstupech, který ty máš okolo toho filmu, když tak mě oprav, ale mám z tebe takový dojem, jako kdyby si se trošku bránil té politizaci a spíš jako upozorňuješ na ten příběh jako takový a na ty lidi a nechceš úplně jako to vztahovat k té politice jako takový. Takže moje otázka zní, jak to vlastně celý začalo? Kde přišel první nějaký podnět takovýhle film natočit? No tak já ti nejdřív potvrdím, že máš pravdu, je to můj záměr. Já bych ještě řekl, že trošku se i ošívám, i když vím, že ty lidi to myslí moc dobře, jo, ale když třeba seš takový ten film by měl být povinný. A tady to tak, já vím, že to plyne z toho, že se jim ten film líbil a že asi jako to považuju, že to má nějakou výpovědní hodnotu. Zároveň ten počátek byl pro mě opravdu to, že já jsem chtěl dělat entertainment. Prostě v tom spíš anglickým slova smyslu, jo, protože u nás to slovo má nějakou konotaci s tím smíchem, ta zábava. To ne je nutně, ale chtěl jsem prostě udělat něco, co bude člověka bavit jakoby v každý minutě. A bylo to proto, protože jsem četl knížku Od mikrofonu k posluchačům, což je souborný dílo o historii československého a českého rozhlasu. No a tam je ta kapitola prostě o reakci mezinárodního života a je vlastně psaná nějakým jako historikama nebo archivářema a máš tam spoustu takových faktografických věcí, no ale stejně jako chceš číst dál. A mě na tom opravdu bavilo to drama a ty dilemata těch lidí, kteří řešili, a ta politika k tomu pro mě byla jako jenom kulisa. Já si samozřejmě uvědomuju to, že dneska prostě to promlouvá asi hodně, protože ty paralely vidíme, ale trošku si dokonce myslím, jako tomu filmu se daří víc, než jsme čekali, ale mám pocit, že mu to může i malinko škodit, jo? Že vlastně víc, než se chytit té vlny toho, že teď žijeme svět, který je v něčem třeba, nebo má nějaký podobný styčný body, tak spíš, než by nám to jako pomáhalo, tak mám pocit, že to malinko jako tlumí ten film. Ty jsi zmínil, než jsme zapli kamery, že jsi se vrátil ze Slovenska z dovolený. A ta paralela s ohrožením svobody slova a s tím, co se teď na Slovensku děje a může se lusknutím prstů dít kdekoliv jinde,
tak určitě, jaký jsi tam z toho měl pocit v kontextu třeba tohohle filmu? No tak já jsem teď byl na Slovensku na dovolený, ale srovnám to spíš s tím, když jsme tam měli tu kampaň. Já samozřejmě jsem viděl, že ten můj záměr, jako nepolitizovat ten film, udělal to fakt, že já jsem přišel s nějakým entertainmentem, přijďte do kina a bavte se. Buďte zaražení do sedadla a bavte se, prostě projďte tím. Tohle vysvětlení, nebo skoro prosba, prosím, nedávejte mi ty politické otázky, protože mě to fakt nebaví. V Česku krásně všichni tomu rozuměli a ten film tak jako hezky vyplul podle mě tou čistou formou, jak jsme si přáli. Na Slovensku to bylo hodně těžký, protože samozřejmě Slováci jsou toho plní teď. Protože prostě se jim to děje před očima a já jsem potom pochopil, že nemá cenu s tím jakoby mediálně bojovat, protože zároveň tam je to opravdu teď tak tragický, to, co se děje, že oni mají ten film jako něco, že se mají aspoň čeho chytit. Že jim to dává spoustu naděje. No a v tu chvíli samozřejmě jim to člověk nechce brát a když jsem tam byl, stačil mi týden a nasákl jsem tím pocitem, tak jsem tomu úplně rozuměl. Ten film má strašně vysoký tempo. Já se přiznám, že jsem si vzpomněl třeba na Christophera Nolana, protože ta kadence jako střihu a hudby, která funguje v tom filmu úplně skvěle, aspoň dle mého názoru. Je to tak proto, aby to přijalo snadněji mladý publikum, nebo co je důvodem, že to tak strašně odsejpá, protože ten film trvá přes 2 hodiny a uteče strašně rychle v tom kině? No, tak já věřím, že to je nějak naplněný dějem, protože o to jsme se snažili a já teď občas mě citujou příliš v tom, co teď řeknu, ale je to podle mě důležitý, že já se snažím na diváka dívat opravdu skoro jako na nepřítele, protože on má spoustu způsobů, jak se dneska zabavit a když to pak vidí v televizi, tak může vzít ten nouhle a takhle to přepnout, že to nebaví. Tak jsem si to furt tam měl na mysli. A myslím, že ta cesta je, jako v českých filmech se to tolik neděje z důvodu rozpočtu, to, co teď řeknu. Ono totiž často se chce takzvaně vytěžit lokace. Jo? Takže když máš nějakou scénu, tak ten filmař, když už si to pronajme, tak tam chce natočit toho, co nejvíc. Jasně. A občas se stane, že má dialog potom psaný, já nevím, v zábavním parku a v rámci rozpočtu tam mě padá nějaká částka, odpadne něco a oni řeknou, hele, tak nemůžou si to taky říct v obejváku. Rozumíš? A vlastně se takhle rozhoduješ. Kdežto já jsem to psal, ten scénář, na spoustu hrozně krátkých obrazů. Ale si skáčeme mezi těma lokacema a už ten scénář jakoby vizuálně vypadal jinak. To bylo tuk, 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 tuk. Ale podle mě to je vlastně jakoby ta jediná šance. Že ten člověk, jak je dneska vyblikaný, takovej tou pozorností, vlastně mladý, tak scrolluje a furt je tam něco novýho, tak vlastně jako nenechat to v jedné lokaci, v jedné náladě, hodně pracovat se zvukem a furt mu to měnit, aby se udržel. Sedle. A tam vlastně jsi závislý, byť jsi tvůrce a autor scénáře na producentovi. Jestli ti dá ten luxus, abys to takhle udělal. A to se tobě povedlo, nebo stalo? Hele, já musím říct, já jsem teď dělal třetí film, ten první jsem dělal s Milošem Šmídmajerem, byl to pro mě snovej producent na můj debut. Druhý už jsem dělal s Monikou Kristlovou, bylo to super a na vlnách to bylo prostě skvělý, protože ona to moc dobře chápala. Myslím, že Monika to má podobně jako já, že jako asi cítíme, že bychom mohli dělat jiný zaměstnání. Klidně. A nemusíme furt dělat filmy. Jako já jako režisér, ona jako producentka. Jo. Ale když už, tak sakra, to jako, co, jako říkat si potom, no ale kdyby, tak to už vlastně jsme nechtěli. A Monika to naštěstí chápala, proto jsme scháněli rozpočet dlouho. Samozřejmě snažili jsme se už v scénáři v tom pracovat, jo. Nějak se chováš ekonomicky. Stejně jsme to zlevňovali, jo. Ale zase ne moc, tak aby toto tempo mělo. A jak se na to scháňuje ty peníze? Těžko a dlouho. No, co ti budu povídat. Tak bylo to nějak, že třeba ono tě to tak jako vrací, jo, že v jednu chvíli už ty peníze máš a pak najednou prostě přijde krize s plynem a to zdraží pronájmy studií, jasně, výrobu dřeva, takže jako i kulisy, že, nebo něco prostě. Všechno vlastně se zdraží a najednou ty peníze, co máš, tak buď ti odpadávají přímo, že řeknou, pardon, my se tady nemůžeme dovolit a dáme vám místo 20 milionů 2, což se stalo.
A nebo řeknou, pardon, jenom my tohle poskytneme, ale my už těm dodavatelům, my už to musíme kupovat za tyhle ceny, takže je to plus 30%. No a najednou to furt zjišťuješ a teď běží rok a ty už máš zafixovan zase s někým, že ten film ale vyrobíš do nějaký doby. No takže když nemáš ty peníze zase kvůli těmhle věcím, tak se musíš ještě zeptat tohodle, jestli ho to bude zajímat i za 2 roky. A to je strašný boj. To je strašný boj, ale jako je... Ale to prostě tak, že se rozhodneš udělat něco nad rámec toho, co se tady běžně dělá, tak prostě s tím musíš počítat. To ty ze svých projektů znáš taky, prostě když jdeš nad rámec, tak jdeš nad rámec. Hele, a řekni mi, ty jsi tak jako odstrčil tu politiku a vlastně ty, když tam ukazuješ ty techniky a ty jednotlivý redaktory Českého rozhlasu, tak vlastně se snažíš ukázat v obyčejní lidi. A já jsem si z toho, aniž bych se stavil do role kritika, vzal prostě to, že jako chceš ukázat, že malý český národ nebo malý český člověk, případně jakýkoliv malý člověk, může být sebevědomý. Je to tak? No, víš co, no, já jsem rád, že to takhle říkáš, protože pro mě je to určitě blízko tomu pocitu, který já z toho mám. Co se bráním říct, je, že to nějaké moje sdělení, protože jako sdělení můžeš tisíckrát si plánovat a stejně to sdělení je paradoxně to, co na ty lidi dopadne a to, co cítějí. No, ne to, co ty jim chceš říct. Takže ano, je to moje sdělení, ale jako já mám pocit, že ten film je nejvíc o síle jednotlivých rozhodnutí. Jo? Že prostě jako každý máme jinou startovní čáru, každý máme jiný rodiny, jiný vzdělání, jinou partu, někdo se narodíme s nějakým handicapem a to, ale podle to, kde ti roste sebevědomí, skutečně jsou ty jednotlivý těžký rozhodnutí, které jdou navzdory tým pohodlí. A když ty to uděláš a pak ti to dává smysl, tak podle ten člověk má fakt vyšší sebevědomí, fakt jo. Jo, tak to jsem rád, že to jako říkáš. Jo, jo. Určitě ti nebudu pokládat klišoidní až debilní otázku. Můžeš. Jak si myslíš, že ty by si se v těch různých situacích choval, protože půl svého života to teď s kamarádama řeším v hospodě a tohle nedává smysl rozebírat. Napadla mě jiná věc. Tobě se v mezičase narodil syn. Mm-hmm. Dneska máš malinkýho syna, Františka. Mm-hmm. A protože pár těch synů mám a vím, jak jako v mezičase to změnilo můj, nebo ovlivnilo můj náhled na různý situace v životě, tak se chci zeptat, jak při tom, předpokládám, že to už byl scénář dávno napsaný, ale jak při té celé tvorbě, když jako se ti najednou ten syn v nějakým údobí narodil, jestli to nějakým způsobem ovlivnilo tvůj pohled na ty jednotlivé postavy a vůbec na ty osudy těch lidí? No, myslím si, že vlastně asi ne, protože asi nijak. Protože František se narodil 3 měsíce před natáčením. To je 2 roky asi, ne? No, rok a 3/4 je mu teď. A já už tu chvíli jsem samozřejmě nějaký náhled na ně měl. Samozřejmě, že to rodičovství v jejich životech a vůbec životech, právě když jsem mluvil o těch rozhodnutích, tak tam jako často ty děti hrajou velkou roli, že jo, v našich rozhodnutích. Takže to velký téma je, ale nemám pocit, že by pro mě František to nějak v tu chvíli měnil, protože já jsem samozřejmě musel nacítit ty postavy. S každým jsem jakoby chvilku šel, ale už jako v téhle fázi už jsem to takzvaně musel mít vyřešen. Já jsem z toho filmu odešel s nějakým dojmem, který jako nebudu prezentovat, protože tady nejsem jako filmový kritik. A ozývají se často různí historici nebo kritici, že si jako zmanipuloval historii, že tam nepřesnost postav a tak dále. To, že se kondenzují různý charaktery a postavy, třeba více postav do jedné a tak dále, když má mít děj nějakou filmovou podobu, tak to je jasný. Já se chci zeptat, jak vlastně jako na tohle nahlížíš. Můžeš samozřejmě říct, že je ti to úplně jedno, ale jak třeba nahlížíš na to, že někdo kritizuje, že příliš třeba glorifikuješ tu redakci? To si vlastně hezky oddělil ty témata pro mě, protože jako když se ozve nějaký historik, tak oni i ty historické znalosti jsou trošku subjektivní. Jo, protože a mě to nevadí.
Jo, jenom, jako pardon, já předpokládám, že si tomu věnoval určitě spousta času, jako získat maximum informací. Jo, já mám na, jako načteno, myslím, že trošku jsem expert jakoby na tu dobu teď z nějakého úhlu pohledu, ale samozřejmě, že v každý nasátý informaci to hned přechroustal v sobě ten režisér, jo? Že vlastně musíš vědět, co to znamená pro ten příběh. A ať chceš nebo ne, tak film bude alegorie na ty věci prostě, jo. A jakože jsem věděl, že chci vyprávět o technicích, ale nakonec mi došlo, že nemůžu mít prostě hafotechniku a mám jednoho, nebo dva a jednoho výraznýho a ty jsou symbolem té skupiny, jo. A mě spíš jako asi vadí, když ty historici se vyloženě pletou, ale hele, taky mi to nevadí, jako to je v pořádku prostě. A samozřejmě čím výraznější ten film je, tím víc těch hlasů kolem toho se vyrojí. To je jako za těch 20 let už jsem prostě na tyhle věci zvyklý. Co si myslím, že možná se mě malinko jakoby dotýká, jediný je, že když někdo říká, že jsou moc glorifikovaný ty lidi, oni samozřejmě všichni měli nějakou minulost, jo. Asi nejzajímavější, jakoby, která měla nejvíc těch vln takovejch, byl Milan Weiner, jo, prostě přeživší z koncentračního tábora a podařilo se mu utéct z pochodu smrti a pak to byl prostě jako silně tomu systému věřící komunista a tak a pak samozřejmě prozřel a tak. No a já vyprávím o tomhle období. A já teda tady bych jako hodně se za ně pral, protože si myslím, že jsem našel výsek našich dějin a konkrétní osobnosti, které jsou v tomhle výseku nespochybnitelné hrdinové. Tak tam se jako vždycky trošku cukám, než ty lidi něco proti jim řeknou, ale hele, je to v pořádku. Jako, dobro, já samozřejmě chápu, že často lidi, ty, kteří hodně toho vědějí, tak se snaží mít i to, co bylo předtím, i to, co bylo po. A určitě by se našlo něco, co bylo předtím, i něco po, co třeba nebylo úplně v pořádku. Ale já vyprávím o tomhle, co dávám na ten piedestál, ale to je pro mě to důležitý, protože já hledám vlastně, každý filmář nehledá vlastně tolik originální pocity, nehledá ani originální příběh, ale vlastně hledá kulisy a postavy, kdy určitý celkem běžný hodnoty budou nejsnáze pochopitelný a nejlíp si na ně můžeš sáhnout. A já jsem to našel v tomhle roce. Já jsem, když jsem se byl na vlny podívat, tak jsem byl mile překvapený, že to kino bylo plný mladých lidí. Já jsem tam fakt to byl zrovna ten večer, možná s kamarádem nejstarší. A vlastně téma, který to vzbuzuje, respektive diskuzi, kterou to vzbuzuje, protože jsem s pár mladýma speciálně před naším setkáním mluvil, je služba vlasti. Dneska jsme v takové době, kdy jako řada lidí říká, kdyby něco se mělo vrátit, něco mělo přijít, okamžitě mažu pryč a nechávám to tady po mně popel. A přemýšlel si i o těchto věcech, když to natáčel? Samozřejmě, že přemýšlel, protože v tom filmu zazní věta, někdo bude platnější tady, někdo venku. Mm-hmm. A ta redakce opravdu tak byla, že spoustu z nich nakonec odešlo, spoustu z nich tady zůstalo a všichni byli ohromně platní. Jo. Jako já na tohle, těžko se mi to říká, jako služba vlasti, já mám pocit, že musíme být hlavně všichni autentický vůči sobě. Případně vůči našim blízkým. Jo. A tam mám prostě takový, jako mám pocit, že když přijde válka, tak chlapi mají bránit vlast. Prostě tak to je. Ale tohle nebylo to samý. Jo. Oni vždycky lidi hledali tu paralelu s Ukrajinou. Samozřejmě ta největší paralela je, že to zlo je pořád stejný, používá stejné techniky, jenom se mění ty média, na kterých ovlivňují lidi a tak. Ale jinak to není stejný, jo? Protože to na Ukrajině to je opravdu, to je napadení, váleční napadení, ale taky se o tom dlouho mluvilo, jo? A ta Ukrajina to věděla, že se mohla připravit. A tady to bylo pořád na nějakým obláčku. Samozřejmě, že spoustu lidí bylo o tom přesvědčený, ale pořád to jako v tom veřejném prostoru nebyl to ten status quo té společnosti napadnout nás. Jo, takže to není to samý. To prostě ty lidi se nemohli připravit a jako představa, že by se tady mobilizovalo vojsko úplně a že by válčili, podle mě vlastně dost naivní v tu chvíli a těžko se mi radí. Já si myslím, že opravdu já tam vlastně chápu ty některý, kteří utekli a chápu i ty, kteří zůstali.
A propos, já jsem někde zaslechl, nevím, teď se přiznám, že nevím kde, že si taky navštívil Moskvu, nevím, jestli se tam vlny promítají nebo nepromítají, ale každopádně si zažil, co to je být někde, kde skutečně ty dezinformace nebo ta jiná úroveň komunikace jako funguje. No, já jsem byl v Rusku 5krát v životě. Pětkrát, jo. Ale no, tohle to, o čem mluvíš, nebo co si možná zaslechl... Je to větší náraz, než si dovede člověk před tím, než to zažije představit. Jo, je to šokující trošku. Je to šokující, protože tam si člověk uvědomí, jakoby, jak vzdálená kultura to je a v jak moc jiným světě vlastně vyrůstají. Jo. Protože tam to, já jsem byl v tom vlastně opravdu jako i z jejich pohledu přece naprosto nevinně. Já jsem tam měl jako herec doprovodit film... No, byl jsem tam víckrát, ale v tomhle případě jsem tam byl s filmem Vlk z Královských Vinohrad, což je film, poslední film Jana Němce, který mimochodem kdysi právě tu okupaci točil a byl to ten člověk, který vynesl do rakouské televize ty záběry toho, jak tady byli mrtví na ulicích a vojáci prostě jak ničí všechno a tak. A tady ten film byl trošku jakoby jeho rozloučení se se životem a v tom filmu uprostřed najednou jsou vsazen tyhle záběry. Bez hudby, bez zvuku, prostě natvrdo toto. No a my jsme to tam promítali na tom festivalu, že jo. A pak to má i nějaký jakoby dozvuk v tom filmu a je jasný, co to je. A oni už se začali jako vrtit, začali něco křičet během té projekce, to publikum. No a potom na konci já jsem tam šel na takzvaný Q&A, kde prostě herec nebo kde jakýkoliv tvůrce, který zrovna je účasten před diváky a oni se můžou ptát, on odpovídá. No a tam prostě oni na mě okamžitě začali řvát, že co děláme, že to nebyla okupace, že to jsou nahraný záběry a tady ty věci. A já jsem chvilku jako to nechápal, jsem jako nevěděl, co myslí, že třeba tam dochází k nějaký, tam byla překladatelka, no a myslel jsem, že třeba něco, já jsem to vůbec nerozuměl. Jo. Že to je omyl. Že to je omyl. A pak jsem říkal, no ne, okupace jako třeba na Ukrajině teď, tak to bylo už po Krymu, že tak se normálně zvedl ten sál. A já jsem jako fakt pochopil, o čem to je. A nemu se mi spojilo spoustu věcí. Jsem v tom filmu, že jo, jak prostě Dobrovskýmu otiskli to, co napsal pro ty, jak se jmenoval ten to periodikum sovětský, ale prostě napsali obráceně to, co napsal pod jeho jménem. A tady ty věci, že vlastně to je jakoby takový stroj na lži. A že ty lidi fakt žijou ve lži. Je to, jako, je to šílený. To je podle mě to nebezpečné. No. Jak se vlny natočil, tak jsou velice jako srozumitelný. Dovedu si představit, že to je film srozumitelný internacionálně. Jaký to má ambice jít ven? Tak samozřejmě, že bych si moc přál, aby to šlo nejdál, aby ty hranice našeho filmu byly co nejvzdálenější, jo? Ale to se ukáže. Ono prostě teď začíná ta zahraniční tour, teď už jsme pozvali na různý festivaly. A v Americe, v Německu, ve Francii, já vlastně teď čekám na další update. Cestovat to bude, no. A srozumitelný to je, to máme radost, ale my jsme si to teda hodně testovali, jo. My jsme už ve fázi scénáře to dávali číst cizincům. Dávali jsme to číst i mladým, jestli vlastně to chytají, protože často ty mladý mají stejné informace jako cizinec, jo. A nebo řekněme, že mladý, úplně mladý člověk má stejné informace jako třeba Evropan. Jo, o tom, co se tady dělo. No a tak asi se nám to povedlo v tom smyslu, že to srozumitelný je. No. A ještě než jsem odcházel z kina, tak jsem si říkal, že se tě zeptám, proč v tom nehraješ. No, nehraju v tom ze dvou prostých důvodů. Já jsem původně si myslel na tu hlavní roli toho Tomáše, ale pak mi vlastně došlo, že bych asi takhle dva velký úkoly neutáhl. Když jsem se rozhodl pro režii, tak nemůžu dělat hraní. Jo, prostě přemýšlel jsem, jestli bych to třeba dal jinému režisérovi a hrál to, nebo nevím. Ale no a pak jsem ještě se zkoušel na jednu roli a tam už prostě pro mě nebyla role, všechny byly jako starší než jsem a už to nesedělo z toho důvodu. Ty jsi natočil 3 filmy zatím a já teda tuším, ale co mají všechny 3 společného?
Já myslím, že všechny tři mají společného to, že to je o skupině lidí a o nějaký lidským duchu, duchovi, lidský duch, síla lidského ducha, kde si prostě někdo vytvoří takzvaně svět sám o sobě, skrze ten svět sám o sobě, který je nějak víc nebo méně uzavřený, prostě ovlivňuje ten zbytek. Jo. A je to prostě, pojedeme k moři, buď ten dětský svět, ten, toho filmu, který oni si vytvoří, nebo ten malej byt na střeše, anebo tady ta redakce. A není to teda moje analýza, je to nějaká zpětná analýza více lidí. Já bych ještě řekl tak, jako že se třeba nebojím emocí a nebojím se hudby. Ale to je takový jediný, co si myslím. Se a ještě mě napadlo, že ty si vlastně ty filmy původně jako scenárista neplánoval režírovat. Ani ne? Jeden. Ani jeden. No. No, protože pojedeme k moři jsem psal tehdy s tím mým jako životním plánem, že budu psát knížky a scénáře a do toho teda přišlo to herectví, tak jsem si říkal, dobře, budu, a vlastně stal jsem se dřív hercem, ale pak jsem si říkal, ano, ale budu psát ty scénáře, budu psát knížky. A pak jsem šel psát na střeše, no a pak už to bylo a vlastně, než se to všechno událo, a tak jsem najednou napsal i Vlny. A co jsem říkal, tak to bude hodně velký, to bych asi nemohl. Dobře, třeba zvládnu to, pojedeme k moři, ale jako to a vlastně teď, co budu psát, ten čtvrtej, no tak to bude s tím vědomit, že to bude režírovat. To bude poprvé, je teda zvláštní, podle mě taková hodně nezvyklá výchozí pozice. To znamená, ty jsi u nějakého z těch filmů měl jako i jako konkrétní plán, že to někdo konkrétní bude režírovat? Ano, ano. No. Tak jako to zažil vlastně Honza Svěrák s obecnou školou, kterou původně měl režírovat Vít Olmer. Fakt? To nevíš? Jsem nevěděl. Vít Olmer a přišla sametová revoluce a dostal lukrativní nabídku na tankový prapor. A Zdenkovi Svěrákovi to s poděkováním odmítl. Vlastně. Opravdu? To jsem nevěděl. To byl ten primární důvod, proč dostal Honza šanci. Ježiš, tak to je neskutečný. Protože já musím přiznat, že pro mě je prostě jako Jan Svěrák a vůbec ty 90, ale i Jan Hřebejk, Zelenka, Michálek, to vlastně mě strašně moc ovlivňovalo. Jo. Já vím, jak ty režiséři se jakoby mladý třeba nějak vyhraňují vůči těm 90-kový tvorbě. A pro mě je to opravdu gro. Ohrožená svoboda slova. Občas velmi jako neutrální názory jako zajímavých lidí ve veřejných médiích. Relativizace hodnot. Když slyšíš tyhle ty věci, jak se vlastně, aniž bychom kohokoliv soudili, jak se vlastně jako k tomu postavit, jako jak to jako vnímáš, je to jenom jako, že respektuju, že ty máš takový názor, ať seš herec nebo hokejista? Hele, já nevím, no, prostě já jako nevím, z jaký pozice bych jako vlastně měl někomu třeba říkat, co dělá, tak já to řeknu jenom za sebe. Jo. Mm-hmm. Prostě já hrozně nerad mluvím o politice. Mě to opravdu rozčiluje, i ty společenské věci hrozně mě rozčilují. Ale prostě jsem v tom veřejném prostoru a ten názor mám a vlastně v jednu chvíli, kdy už jsem hodně zariskoval v tom, že nebudu prostě se snažit být co nejpopulárnější a být tím jako lidovým bavičem, když jak říkali, to bude nový menšík, to bude taky to. Já jsem vlastně zjistil, že to vůbec nechci. Mě to vůbec nezajímá. Mm-hmm. To je možná moje výhoda a nějaká svoboda a samozřejmě, že kolik se mohu mít peněz, kdo to a jak se mohu být populární, všechno. A v téhle pozici je mi prostě líp. A to je jediný, co já těm lidem můžu říct. Si nechtějí zkusit, že by se prostě cítili trošku líp, než honit prostě ty čísla na Instači a tady to. Tak prostě mi nějaký názor. Zároveň si ho nemá, tak ať to nikam necpou. To já zase chápu. Hmm. To jako proč. Než aby to vypadalo nějak hloupě, tak to zase ať si klidně dělají ty jako věci, co cítěj. To je v pořádku. Že jsi z Budějovic a že jsi studoval biskupský gymnázium, to je docela známá věc. Ale já vím, že jsi studoval psychologii, i když krátce. A tak by mě zajímalo, jako tím, že jsi vlastně, ty jsi vstoupil do toho světa jako neherec, že jo, vlastně nestudoval si ty umělecké školy, tak jako by standard, ten standardní postup, což si myslím, že je taky velká výhoda, ale to je můj subjekt. Může být. Může v něčem. Tak jak tě to jako dovlálo být nakrátko k psychologii a jak se to jako zobrazuje do toho, co dneska děláš?
Tak prostě na Fildě, že jo? Na Fildě, no. Ale to teda jako bylo, jsem chtěl na dětskou psychologii, ale hele, nevím, tak byl jsem na 8letým gimplu a samozřejmě na tom gimplu velmi brzo uvažuješ o vejšce, protože samozřejmě gimpl potřebuje potom ta návaznost na tu vysokou školu je jakoby trošku daná nebo žádoucí. A takže dlouho tam uvažuješ a prostě to tam bylo jedno z těch témat. Prostě mám pocit, že v tu dobu to bylo i hodně populární. Mm. Jako, tak jsem tam měl prostě jasné cíle. Já jsem měl žurnalistiku, diplomacii a psychologii. Vlastně ta diplomacie asi bylo moje číslo jedna. Tam jsem se nedostal tehdy. A tak jsem šel na chvilku tam. No. Jako víc asi bych v tom nehledal. Prostě nějaký uvažování v rámci toho, co ti jde na tom gimplu, co tě zajímá. Tak, tak. A ty jsi pak ještě studoval komunikaci. Já jsem dělal sociální a masovou komunikaci. A to jsi dostudoval? Bakaláře. Bakaláře. Jo. Já jsem na začátku, když jsem tě představoval, tak já jsem přemýšlel, jestli mám zmínit i termín podnikatel v tvém případě, protože samozřejmě jako my, co se pohybujeme v biznesu, jak jsme jako zaznamenali různý tvoje pokusy, některý více úspěšný, některý méně. Seš teď v něčem, jako, protože já to zmiňuji proto, mm-hmm. že se snažíme upozorňovat na tu rozmanitost v životě. Mm-hmm. A jako mě to jako baví, že, mm-hmm. že máš široký záběr. Pamatuju si elektrokoloběžky, mm-hmm. Pamatuju si nějaký projekt podnikání s Jirkou, nebo co, to, mm-hmm. to je ale strašně dávno. A tak jenom se chci zeptat, jestli v něčem třeba máš peníze nebo na něčem, jestli se podílíš. Hele, už ne aktivně jsem v jedné věci třeba jako investor, ale už to je vlastně jako moc se mi o tom nechce mluvit, ale vlastně z těchto, co říkáš, mám pocit, že jsou, myslím, že mám docela úspěšný charitativní aktivity a pak ty koloběžky, no, prostě já už tam třeba nejsem, ale to považuji za úspěšný projekt, protože ta firma Roneška existuje, jezdí v tom tady lidi po Praze, prostě strašně, až už rozvážejí prostě jídlo, nebo turisti, že do dneška to funguje, furt vidím nový. A nelituješ, že jsi se z toho vymanil? Ani ne, ono mi to žralo spoustu času, kdy já prostě mám pocit, že ho můžu dát do věcí, na který mám větší talent a tam jsem asi došel do nějakého stádia, že už, jako mohl jsem v tom nějak zůstat a něco málo bych tomu dal, ale už tak člověk uvažuje taky, co je ta jeho náplň života, že prostě toho času tady nemá strašně moc a vlastně pro mě jak přece jenom ani ty peníze nejsou jako opravdu to hlavní, takže to je až nějaký pátý, šestý produkt toho, co dělám, tak prostě jsem neměl žádnou motivaci prostě. Mm-hmm. A co ještě chci zmínit, protože to mě zaujalo, ty jsi kdysi s našimi společnými kamarády založil projekt Evropa v datech a ten, pokud vím, funguje dobře. Ten funguje velmi dobře. A na tom se nějak podívíš ještě? Už ne. Já jsem byl u toho zrodu, jeden z tří hlavních otců a nějaký jako hledání té formy a teď už bych si nebral žádný. A co ti tenkrát k tomu vedlo jako herce se na tomhle podívat? Tak pohybuju se prostě mezi lidma, který zajímá, co se děje ve společnosti, jsou různě aktivní. Občas mě lidi zvou na nějaký semináře, mě zajímají různé semináře na témata, které třeba nesouvisí tolik s herectvím nebo s uměním obecně. A prostě slovo dalo slovo a tehdy to bylo takový to období, dneska už vidíme, že ten boj je rozjetý a že jo, možná trošku, že jo, rozhodně nevyhráváme, i když třeba úplně neprohráváme s těma dezinformacemi. Tehdy vlastně se to začalo prvně objevovat a prvně se začalo mluvit o těch bublinách, které žijeme a že ty algoritmy nás vlastně uzavírají do toho. Já vím, že teď je to už tisíckrát omletý, ale já to říkám jenom, že to byla ta doba, kdy to bylo. Tak to je kolik let, když se to zakládalo? No, to 7-8? 7-8, no. Si myslím. A vzniklo tohle. Prostě viděli jsme, že neexistuje, že existuje málo nějakých ostrůvků, kde prostě si hledat ty informace. A moje nejsilnější, co si pamatuju tehdy, co mě hnalo, bylo, že jsem měl pocit, že lidi mají sobě nějaké emoce, právě na základě toho, kde vyrůstají, kde žijou, co dělají a to. A na základě toho je ovlivňují ty dezinformace, protože jsou perfektně postavený, prostě jsou to sociologické ústavy, do kterých prostě
Ruská federace investovala, prostě uměj to, uměj to. A měl jsem pocit, že vlastně lidi mají ty emoce a na základě toho si hledají ty informace, které pro ně existují, ty dezinformace vlastně. No já jsem říkal, že by bylo lepší, kdyby aspoň byl jeden ostrůvek, i kdyby byl víc nebo méně úspěšný, kde to třeba bude tak, že si najdou ty informace, budou ověřen a na základě toho, ať má jakýkoliv emoce. Jo, to už neovlivním samozřejmě, ale prostě chtěli jsme udělat tohle. Nějaký srovnání, aby tam bylo, aby prostě nějaký jakoby datový portál, který stojí na nějakým pevným základě. Ty jsi zmínil čtvrtý film. Už ho píšeš teda? Nebo ještě? Takže mi neřekneš, o čem to bude. Nebo jaký téma to tě zajímá? Já mám v šuplíku nějaký tři témata a vzhledem k tomu, že jsem se k ním ještě teď nerozhoupal, tak nevím, jako, co mě k ním rozhoupe. Já doufám, že mě k ním něco rozhoupe, ale zatím jsem takový jako... Nějak to ještě nejde, ještě ta hlava na to asi není připravená, nebo bude možná, ale já taky jak prostě jsem herec, že jo, a teď mám vlastně fakt tři super role, tenhle školní rok. A tenhle školní rok mám tři super role, možná ještě jednu čtvrtou a prostě asi se i chci soustředit na tohle, že mi teď ta tvorba na chvilku asi nebude tolik zajímat. A privátně máš plánu, co vyjímat tvorbu? Jo, ale být jako na co se těžíš, já mám prostě rád jakýkoliv čas strávený s Františkem a no, já vím, že to říká každý. Pak chci hrát hokej hodně, nebo víc než loni, protože já jsem od covidu nehrál. Tak to chci. Já no. Ti moc děkuju, že jsi udělal čas, že jsi přišel. Děkuju za pozvání. Nevím, jestli ti mám přát, asi ti popřeju třeba nominaci na Oscara nebo další úspěch a spousta štěstí. Děkuju, tobě taky. Čau. Děkuju, Tando. Můžete nás odebírat, dostávat pravidelné mailingy, denně se inspirovat na portálu magnoli.cz nebo se propojit na sociálních sítích.